Posloucháte Total Film Podcast. Total Week je pravidelné týdenní shrnutí a komentář novinek ze světa filmu a televize, které by vám neměly uniknout. Připravuje Martin Mažáry. Zdravíme vás z jarního Liberce, který kromě hezkého počasí rozsvítil i tradiční festival animovaného filmu Anifilm. V hlavní soutěži tu bojují krvelační jednorožci, loutkový heist či animovaný muzikál. Prezentuje se to nejlepší z tématické japonské kinematografie a po městě pobíhají oceňovaní tvůrci těch největších animovaných pecek. Hodně rušno je i za oceánem a když řekneme, že hollywoodské soukolí se po letech zaseklo, nepřeháníme. Jako každý týden neopomeneme ani várku nově oznámených sequelů oblíbených sérií, přičemž příhodně se roztrhl pytel právě z animáky. Přejeme hezký víkend a hezký poslech. Nebýt kvalitního scénáře, ani sebelepší režisér či herec vám film nezachrání. Přesto jejich autoři dlouhodobě patří mezi nejpřehlíženější a nejhůře placené filmové tvůrce. A už toho mají dost. Scenáristů. Scenáristů. Naposledy se tomu stalo před 15 lety. A pokud vás zajímá, jak se jejich tříměsíční truc projevil na kvalitě obsahu, stačí si vzpomenout na děravý děj Quantum of Solace, první solovky Wolverina, čtvrtého Terminátora nebo posledních řad seriálových Ztracených. V současnosti tvůrci sdružení pod americkými scenaristickými odbory odmítají v jakékoliv kapacitě pracovat na nových filmech, seriálech i televizních pořadech, dokud producenti, studia a zejména dost otrokářské streamovací služby nevyjdou vstříc jejich požadavkům. So, you have a movie for me? No, sir, I don't. Amazing. Wait, what? Yeah, no, I didn't write one. Oh. Okay. So, yeah, Patří mezi ně adekvátnější odměny a procenta odvislá od úspěchu seriálu nebo zásadní omezení využívání umělé inteligence v kreativním procesu tvorby filmu a seriálu, protože programy jsou cvičeny právě na starších scénářích bez jakékoliv kompenzace pro jejich autory. Jako problematické pro svou workflow scénáristé vidí i streamovací strategii vydávání celých sérií najednou. A u online služeb navíc kritizují i netransparentní výsledky vydávaných děl ve srovnávání s jasně viditelnou návštěvností filmu Skin. Není jasné, jak dlouho stávka bude trvat tentokrát. Podle scénáristů je nicméně v sázce samotná existence jejich profese. Problém je, že finanční představy producentů se od jejich požadavků řádově liší a obě strany se aktuálně tváří dost neústupně. Již v tuhle chvíli tahle patová situace nicméně pozastavuje produkci celé řady děl, takže pokud se rychle nenajde její kompromisní řešení, tratit na ní, stejně jako před lety, budeme my, diváci. Sylvester Stallone navzdory věku 76 let stále nehodlá pověsit akční kariéru na hřebík. Místo toho se chystá znovu pověsit na stěnu. Po 30 letech totiž se svou produkční společností Balboa Pictures rozjíždí produkci pokračování svého bijáku Cliffhanger, který z kraje 90. zaznamenal slušný tržební úspěch i pár Oscarových nominací v technických kategoriích. A o jeho nástupci se mluvilo už několikrát. Hlavní hvězda se do role ústředního záchranáře a horolezce vrátí. Asistovat by mu u toho nicméně měli nové, mladé tváře. Aktuálně se rozjíždí práce na scénáři. Film bychom tak mohli vidět zhruba za 2 roky. Chystaná dvojka Gladiátora, kterou režisér Ridley Scott má točit letos v létě a uvést do kin příští rok na podzim, snad každý týden uloví novou hereckou hvězdu. Návrat Russella Crowe visí ve hvězdách a z příběhových důvodů se nejeví moc pravděpodobně. Now, I don't want to spoil it for people, but the end of the first Guardian movie makes it somewhat difficult for you to be back as Maximus. Have they approached you? Do you know anything about it? Are you going to be in Gladiator 2? No, I'm not involved. Maximus has departed the world. Už nějakou dobu se ale ví, že z jedničky se vrátí alespoň představitelka Lucily, Connie Nielsen, nebo Jimon Hounsou jako osvobozený otrok Juba. Hlavní roli si má střihnout vycházející hvězda Paul Mescal,
Ve filmu se ale objeví i Denzel Washington, Barry Keoghan a podle čerstvých zpráv i dva internetoví miláčci, Joseph Quinn ze Stranger Things a Pedro Pascal z Mandaloriana, Hry o trůny nebo Last of Us. Z nového Gladiátora se tedy stává poctivá ansámblovka, která kromě legendárního odkazu strhne pozornost i počtem tváří na plakátech. Tak doufejme, že v první řadě půjde i o skvělý film. Právě v týden, když jsme v Liberci na Anifilmu měli tu radost popovídat si s režisérem Kung Fu Pandy, Johnem Stevensonem, fandy série nadchla zpráva, že se po letech konečně chystá další díl. Kung Fu Panda 4 má dorazit už v březnu příštího roku a nepochybně pro studio DreamWorks půjde o sásku na tržební jistotu. V příběhu se Pou má stát novým duchovním vůdcem Údolí míru, nejdřív ale musí předat svou roli dračího bojovníka. Tyhle plány pozdrží nová záporačka, která umí přivolat na scénu předchozí hrozby s hrdinou minulosti. Čeká nás tedy návrat starých známých z předchozích dílů. A do svých rolí se vrací všichni původní dabéři. Kromě Johna Stevensona jsme si popovídali i s Kim K. Keller, animátorkou, která se podílela mimo jiné na animacích Wesa Andersona, Franku Nujiným nebo Slepičím úletu. A pokud to nevíte, i ten má po 20 letech konečně dostat pokračování. Tahle informace je sice už pár měsíců stará, poměrně nenápadně, ale proplouvá pod povrchem. Nyní už ale konečně víme, kdy film uvidíme. Podle čerstvých zpráv se film totiž odbude premiéru už v červnu na festivalu animované tvorby v Annecy, načež brzy poté zamíří na Netflix. K dabingu dalšího drůbežího dobrodružství se sice nevrací Mel Gibson, zaskočí za ně ale jeho brácha Donald a asistovat mu u toho bude třeba Zachary Levi nebo Bella Ramsey. Kromě Kung Fu Pandy a ulítlých slepic se před kamery ve filmu kombinujícím animaci s živými herci dále nemá vrátit nikdo jiný než samotný Bugs Bunny. V podcastu a na svých sociálních sítích to propálil scénárista a režisér Robert Rugen. Zprávu ale následně rychle smazal, protože Warneri dosud nic neoznámili oficiálně. And that's all, folks. Na co se chodilo? Money, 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 money. Hey Mario! Go back to plumber school! Tak je to doma. Rozkročení mezi infantilními ratolestmi a staršími nostalgickými pařany se vyplatilo. Super Mario Bros. Totiž už minulým víkendem pokořili magickou metu utržené miliardy dolarů. V dobách před covidem sice šlo o poměrně standardní výsledek většiny zásadních blockbusterů, aktuálně ale jde o vzácný úspěch, ze kterého kinaři i studio musí mít velkou radost. Adaptace kultovního psačky s 40-letou tradicí se navíc dost možná brzy stane nejúspěšnějším animákem historie, protože trend zatím rozhodně nenaznačuje, že by tržby měly zásadně zpomalit. Uvidíme, jak se italský instalatér poradí s aktuálním nástupem Strážců galaxie. Zajímavostí je, že do pětky nejnavštěvovanějších filmů amerických kin se probojoval rovněž 40-letý návrat Jediů. Šestá epizoda Star Wars se ke svému výročí dočkala znovu uvedení v kinech a diváci ukázali, že o nesprasená dobrodružství v předaleké galaxii by zájem pořád byl. Výsledkem je skoro 5 milionů dolarů, které film ke svým narozeninám od fandů dostal. Na co se podívat? Nějakou dobu jsme byli pryč. Ale je jedno, co bude dál. Galaxie svý strážce potřebuje. Naprosto volná ruka, kterou James Gunn ke svému loučení před odchodem ke konkurenčnímu DC dostal, rozlučce se Strážci galaxie evidentně prospěla. Zakončení trilogie dává připomenout, proč se vlastně Marvel vypracoval až tam, kde je. I ten nejlépe naplánovaný filmový vesmír se totiž začne hroutit pod vlastní vahou, pokud mu chybí srdíčko. Volume 3 jim přímo překypuje a po dlouhé, dlouhé době nabízí jízdu, která se může směle řadit po bok toho nejlepšího, co kdy studio natočilo. Povedly se efekty, práce s postavami, vymazlená akce i nečekaně temná stránka příběhu, který se tentokrát zaměřuje především na mývala Rocketa a překvapivě funkčně i na tématiku experimentů na zvířatech. I pokud jste nad komiksovkami v poslední době lámali hůl, tady budete z kina odcházet na výsost spokojení. Zabijeme každého, kdo nám skříží cestu. Ne, to ani náhodou. Tak aspoň někoho. Ne, nikoho. Aspoň jednoho blba, kterého nemá nikdo rád. Chce se mi s tebe brečet. A to je pro tento týden všechno. Jsme rádi, že nás posloucháte. Sledujte Total Film Podcast pro další zajímavé novinky, rozhovory i speciální obsah, který jinde nenajdete. Naslyšenou příště.